Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém vám já, Matěj Dubský, představuji karty, které nám přišly. A to buď karty, které nám přišly na prodej, nebo karty, které přišly mně osobně do sbírky. Dnes tu máme kombinaci obou dvou, mám tu i karty do sbírky, i karty na prodej. Já jsem se vlastně přes víkend pustil do zpracování nějakých svých vedlejších sbírek a spojil jsem to s představením nových karet, které nám přišly vlastně na přeprodej, což je služba, kdy nám sběratelé posílají své karty a prodávají je vlastně pod naším účtem za nějakou provizi. Nemusí se o ní starat, karty jsou u nás, jenom si nastavují ceny. Co tu tedy máme? Zaměřil jsem se na pár sérií s tím, že jsem pár karet přidal, abych nedělal 100 videí pro každou sérii zvlášť, takže dneska tu máme Artifacts, Trilogy a k tomu jsem přidal i Classic Signatures, Chronology a jednu Clear Cutku, kterou jsem dostal do vedlejší sbírky. Proč Artifacts? Právě jsem začal zpracovávat svoji vedlejší sbírku nováčků na Artifacts, takže se podíváme na ně. Potom Artifacts, které máme nově na prodej, k tomu Trilogy a nějaké podpisy, takže jdeme na to, nebudu to dál odkládat. Sbírku Artifacts roky už můžete vidět, mám tam pár karet, ale tam třeba Makar nebo Jake Ettinger. Už jsem dříve zmiňoval, že tyhle roky karty mi přijdou dosti podceňované. Přitom Artifacts je jedna z nejtradičnějších hokejových sérií a hlavně rookie karty jsou limitované a kolikrát jsou formou redemption, že už je třeba za 2 roky z boxu nemáte šanci vytáhnout. Takže začneme, tady tohle jsou 10-11, Andreas Lindbäck, myslím si, že tuhle kartu už jsem vám ukazoval i s tou, co je pod ní na showtelu, kdy jsme rozbalili s Davidem karty z USA. A nicméně, ta sbírka je koncipovaná, takže nezbírám úplně všechny nováčky, ale jen ty, kteří zanechali v NHL aspoň nějakou stopu. A většinou se snažím zvučnější jména, ale Andreas Lindbäck toho asi tolik nenahrál, nicméně ten brankář mě zaujal, takže tou nejslabší začínáme. A potom tady je ta karta, kterou jsme už asi viděli, a když jsem ji zpracovával s dalšími roky, tak jsem ji vzal. Je to Devan Dubnik, Artifacts roky, tohle je ročník 2009-10. A Devan Dubnik vlastně bylo mu vyčítáno, že jeho výkony jsou slabé v Edmontonu a že za to mohl brankář, nicméně hodně chybělo celým týmem obranou a Devan to sám dokázal v posledních štacích vyvrátit, a hlavně v Minnesotě, kde se mu dařilo hodně, takže mě Devan nevadil u nás. Takže tady jeho ruky. Potom Robert Tomáš, takový nenápadný útočník ze St. Louis, ale taky jeho karty jdou postupem času nahoru. U těch Artifacts ještě rozdíl, tady tohle do 799 a vlastně můžete vidět, že tady je číslo Red, což je Redemption, pak jsou některý nováčci vlastně vložení do setu a jsou do 999. Takže jich je víc a hlavně vy můžete vytáhnout i později z boxu, že už jsou tam přímo vkládány. Takže tady Robert Thomas a potom Tyler Toffoli, ten je právě tím způsobem, že je v tom základním setu, tady vidíte číslo 197 a limitace 999 a myslím si, že má i ještě roky ročník předtím, že tam byla vlastně výluka, tak a tu kartu jsem dneska viděl jako a prior si jako před nováčkovskou, jak kdyby označenou, to je zajímavé, musím se na to více podívat, nicméně Toffoli určitě není špatný hráč. A pak tu mám kartu, která mě zaujala. Samozřejmě v poslední době, kdy Kane přestoupil k nám a začalo se mu trochu dařit, takže jeho karty zase šly s cenou nahoru, samozřejmě předtím s těmi jeho osobními problémy ty karty byly velice levné a tady teda Evander Kane také na stejné kartě, vlastně Devan Dubnik 2009-2010, tenkrát veliký talent Atlanty. Potom tu máme Jasona Robertsona, jeden z nejlepších nováčků vlastně ročníku 2021, a ten je 999, že byl vkládán do boxu. A jako poslední kartu mám do další sbírky Artifacts, kterou mám, to už nejsou nováčci, ale jsou to Tundra Tandems z ročníku 2010-11. A mám tu dvojici Alex Ovečkin, Evgeni Malkin.
vlastně varianta Dual Jersey Bronze, to je ta základní, sbírám ty základní vlastně Tandems a Trios a tohle je jedna z těch lepších dvojic, která mi ještě chybí. A pěkné kousky dresu, kartu jsem sehnal na Absolutu, víceméně i ty roky karty jsem sehnal od uživatelů na Absolutu, což mi dělá tu největší radost, že tam mohu sehnat takovéhle karty do své sbírky. Takže i tato jsou také zvláštní ty karty, ale na mě zapůsobily a říkal jsem si, že tím designem pak poskládaný vedle sebe můžou vypadat velice slušně. Měl jsem i názory, že tato série se mi zrovna nelíbí, ale mně třeba se nelíbí letošní Tundra Tandems, které jsou na výšku a působí spíš jako jersey ze series a SP Games a podobných sérií. Tak a to byly mé sbírky, ještě to pak zakončíme tou clearcutkou. Teď se ale podíváme na karty, které bych rád zveřejnil zároveň s tímto videem. V naší nabídce, a jak jste mohli vidět na sociálních sítích i na webu, a navštívili jsme Martina Šupinu z Top 4 Collectors ve Zlíně, a účastnili jsme breaku, kde byli i Artifacts a měli jsme hned několik týmů a v Artifacts se nám jediným, jako jediné sérii dařilo a tak se mrknem, co tam bylo, plus ještě nám přišly nějaké karty, nebo jsme si spíš vyzvedli z předchozích breaků, takže v breaku, nebo v breaku ve Zlíně byl tento Kopitar na subsetu Stars, Newgen Hopkins do 499 na ruby a tohle už bylo z předchozího breaku, Aurum Leona Dreisaitla a v breaku také padl tenhle Rasmus Kupari a je to ruký, ale vlastně yellow varianta do 50, které nezbírám ty paralelní, sbírám ty základní a asi největší hit vlastně z Artifactu, co jsem tam povedl, je tahle krásná Upper Deck Artifact Black a 4 z 5 Adrian Kempe, útočník Los Angeles Kings. Aspoň tím Kings ta černá ještě jde, takže super, super hit. A pak si podíváme, co tu máme od dalších lidí. A různé ročníky Artifact tady určitě za zmínku stojí Sapphire Wayne Gretzkého, 25. z 85. Je to ročník 12-13, tenhle jsem neměl tolikrát, působí na mě ne tolik jako Artifact, ale spíš jako SP Authentic, ale určitě už jsem vám tato moudro říkal. Proto karta, která mě určitě bude zajímat, ale uvidím, jak se bude pohybovat cenově, a to je Mo Zider na ruky z letošní nebo z posledních Artifact do 999, pak tu mám nějaké memorabilie a tady tyhle tundry jsou podle mě jedny z nejhezčích designově a tohle jsou 2007-2008 a tady je Matt Sundin a Bore Salming, legendy Toronto Maple Leafs. Do 125, pak tu máme jednu Emerald Jersey patch, i když ten patch je malinko slabší a máme to v checklistu tady jako patch, občas tam bývá třeba i kus rukavice, což tady by mohl být, ale to vlastně logo Jets má velké kousky té modré barvy, vlastně celý ten kruh tam může být, takže to pravděpodobně patch, je to Blake Wheeler 58 z 65 a poslední kartu, kterou si ukážeme z Artifacts dnes, je zase stejný ročník, jaká ta má sbírka, nicméně tohle je paralelní varianta a to jsou ty Tundra Tyrios, ty jsou takhle na výšku a tuhle kartu tuším vlastně v té základní variantě a tahle půjde do nabídky, jsou tam krásné barevné kousky a je tam Tomáš Vokoun, David Booth a Michal Frolich, takže dva Češi, 18 z 50, pěkný kousek. Takže to byly Artifacts. Jako další sérii si dáme Trilogy, pár zajímavých kousků. Určitě za zmínku stojí Adam Fox, loni trošku, nebo vlastně ten v roce 2000, nebo v tom ročníku 2021 a byly za začátku ty jeho roky karty přehlíženy. A myslím, že si dost řekl o pozornost, tenhle skvělý obránce a tohle je roky premiér z jersey Level 1 370 do 499 a ty karty bývají dosti často potlučené. Nebo nepotlučené, ale ty hrany hlavně vzadu dostávají zabrat už přímo z těch boxů a tenhle je v suprovém stavu, což je paráda. U Martina v breaku nám potom padl z balíčku tenhle Martin Kaut a je to taky roky premiér z patch level 2 level. Tuhle kartu už jednu na webu máme, chci se podívat,
Nicméně tohle třeba má ten bílý rožek vpravo nahoře, tohle je v pořádku, navíc si myslím, že má hezčí peč. Takže Martin Kaut určitě potěší, myslím, že dával gól a asistenci teďka, takže hraje, což je dobře. 10. ze 49. Pak tu máme krásnou podpisovku Crystallized z ročníku 2020-2021. Na ní Mark Scheifele. Mě pak taky začal sezonu skvěle. Tyhle jsou moc pěkné, je to vlastně takhle tlustá plastová karta, na tom podpis jsou náchylné a tyhle karty nebo žádné podpisy byste neměli nechávat nikde na denním světle a to ani ne ve stínu a radši je mít schované nebo v místnosti, kam nejde vůbec žádné světlo, jenom to umělé, protože vám ty podpisy vyplatnou a to by byla obrovská škoda. A pak tu mám já dvě karty na přeprodej. První je Trilogy Triptych. Vždycky to umím špatně říct, tady tenhle super název Triptych. Asi správně. A na tom je Dominik Hašek v tomhle parádním dresu. A vlastně Legpad je kus betonu Dominika Haška. Takže superová karta, limitace 130 ze 600. Tenhle černou barvou napsaný ten limit, to je trošičku škoda. Nicméně třeba zlatý by tady tomu seděl asi více. Taková ta klasika ražená, ale tohle je krásný kousek použitého betonu Dominika Haška. Dokonce tady máme stále, že byl beton použit v zápase NHL, což třeba v jiných sportech už se ani nedotčtete, kde ten kus memo byl použitý a jestli vůbec. Jo, že mají k tomu třeba Panini dosti zvláštní postoj. Myslím, že to začalo s covidem, ale to by bylo na jiné téma. A poslední kartou Trilogy je nádherná podpisovka, kterou bych si nejradši nechal, ale to bych nemohl nabízet žádné karty. A to je Trilogy Superstar Scripts a je to All McInnes v dresu Calgary Flames. Je to sice podpis na samolepce, ale ten nádherný podpis a ta samolepka skoro nejde vidět, to je jediný. A kdy mi ty samolepky vadí, je, že to je prostě přilepený třeba přes toho hráče, když to jako samozřejmě hard je lepší, to můžeme, to nemusí nikdo opakovat, prostě tak je, ale tohle je krásná karta, krásný podpis, myslím, že ta karta to nějak neubírá, je to 2009-10, nádherný podpis legendárního obránce Calgary Flames a dosti zase bude pamatovat hlavně způsobení v St. Louis Blue. Tak. A teď přejdeme teda na hard podpisy. A mám tu Classic Signatures. A tady Social Signatures, Jim Fox, John Leclerc. To jsou velice oblíbené podpisovky, tady krásně dali desítku svoje číslo. Legenda, Detroit Red Wings, Alex Delvecchio. A přejdeme na chronologii. Barry Melrose jako trenér Wayna Gretzkého v Los Angeles Kings se svým maletem. Tady tyhle dvě chronologii můžete trošku vidět. No, to bývá většinou třeba z těch boxů, mají takhle bílou, někdy by je úplně malinko, to není ani jako nějaký závažný poškození a my to označíme třeba jako lehce bílá hrana. No, abyste věděli, lidi už to takhle kupují, aby pak nedošlo k nějakým nedorozumění. Takže Barry Melrose a potom Danny Heatley, na kterého dosti lidí také zapomnělo, kolik dával gólů, ať už v Atlantě, Otavě nebo San Jose. Tak a nakonec ta nejhezčí podpisovka z těchto, a to jsou tady ty Canvas, Timeless Memories, už po druhé se mi stalo, že jsem to šoutelu takhle spletl, a tady je Rudy Vachon, legendární brankář Los Angeles Kings, a vidíte, jak ten zlatý podpis na tom, ono to má totiž ten canvas, jak kdyby povrch, a tady tenhle rámeček, jak kdyby ještě na tom nalepený, že jako vystouplý po krajích, moc hezké karty, to vidíte, že tady podpis Rogiho. Takže tyhle karty se objeví vlastně s tímhle videem v nabídce, takže můžete nakoupit, a já jak jsem byl teda za tím Martinem na návštěvě, tak on mi daroval tuhle kartu, protože se účastní hodně breaků a bere St. Louis kvůli Binningtonovi i dalším hráčům a naskytl jsem mu tenhle parejko, o kterém ví, že já ho sbírám, to nemám rád,
Takže jsem od něj dostal tuhle parádní clearcutku. Už jsme tady měli clearcut, jsou vlastně v těchto obalech. No tady ten je super přelepený, některé bývají maličko odlepené. Jo. A jak jsem říkal, pozor na to, ať se vám nepošoupe ten povrch, protože se to pak nedá vyměnit, nebo dále už byste strhli tu samolepku s hologramem a prdeku. Takže to je ode mě vše, co se týče Showtelu. My si dáme soutěž, tentokrát už samozřejmě listopadovou soutěž, ale stále můžete soutěžit do 10. listopadu ještě pod videj ze října, kdy za každý vlastně stačí odpovědět pod videem na to, co se vás zeptám. Musíte být samozřejmě odběratelem, což vás nic nestojí. A za každou odpověď pod každým videem získáváte jeden hlas do závěrečného losování Obox, který proběhne vlastně v půlce listopadu po vyhodnocení těch odpovědí a výherce získá box a prde clearcut 2021 hobby, ve kterém se právě nachází jedna takováhle karta a v tomhle designu jako ten parajko, nebo pokud budete mít větší štěstí, budete mít nějaký insert nebo něco jiného, tam jsou lepší jména a může tam být samozřejmě ty největší hvězdy a stejný box a vlastně soutěžíme i v listopadu, takže jsem se vás ptal minule, takže budeme soutěžit o clearcuty i v listopadu a myslím si, že je to do soutěže super box a já jsem vlastně otvíral case Artifacts, ze kterého jsem se odebral vlastně ruky, který jsem nevystavoval. Chtěl jsem si přidat koula Perfettiho, jedno z těch známějších jmen, ale zjistil jsem, že má ťuklý rožek, takže ho dám s poškozením asi do nabídky a pak tu mám jména jako Jonathan Dahlen, Boris Kačouk, Jake Lesishin, Ross Colton a David Ferenc. A moje dnešní otázka zní, kterého z těchto pěti hráčů bych si podle vás měl dát do sbírky Artifacts Rookies, který podle vás bude mít z nich nejlepší kariéru v NHL. Jak jsem říkal, nezbírám úplně jako superstar, ale nějaký hráče, co mají trošku jméno, jo. Může to být borec z druhé, třetí lajny, co prostě nazbírá dosti bodů, nebo je oblíbený fanoušku, to mi nevadí, nemusí to být jenom Jason Robertson a podobně. Takže který z těchto jmen, ještě zopakuji, Dan, Kačouk, Lesishin, Colton a Ferenc byste vybrali, abych si jej dal do sbírky, asi karty zatím asi ponechám, uvidím, jak se jejich kariéra bude vyvíjet a jistě bych si je přidal. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, určitě nás jich čeká teďka vícero, pomalinku doháním, co jsme zameškali. Samozřejmě vás čeká hodně karet na webu, kde po updateu to celkem fičí. Ještě budeme zrychlovat, takže děkuji za kladné reakce na poslední update a hlavně budeme nahrávat další, kde už budou velmi zajímavé funkce. A to si necháme na jindy. To je ode mě vše. Nezapomeňte dát like a komentář a hlavně odběr. A já se na vás budu těšit příště. Ahoj!